Jarnem. Město opředené mnoha tajemstvími a zaplavené nebezpečnou nákazou, kde všichni přeživší bojují o holý život. Řekněme si něco o historii tohoto města a přejdeme tam, kde to celé začalo. Kdysi dávno před vytvořením města Jarnem, hluboko v podzemí existovaly civilizace Ptumerianů a vedla jejich královna Jarnem. Ptumerská civilizace uctívala takzvané Great Ones. Díky tomu byli obdařeni artefaktem krví bohů. Královna Jarnem počala díky požehnání jednoho z Great Ones, Oedona, dítě. To dítě nese jméno Merko. Královna však potratila a dítě zemřelo. Avšak si stihlo vytvořit svoji vlastní realitu. Nightmare of Menzies. Kde existovalo dále. Do ptumerských labirintů zavítali první lidé. Expedice učenců vedená Willémem. Po tomto objevu založí nad labirintem Univerzitu Birkerwerth. Pro následné další výpravy do hlubin Ptumeru. Willém v labirintu nalézá krev Great Ones. Také si myslí, že díky krvi nechá přiblížit lidstvo k samotným pradávným ptumerským bohům. Začíná se experimentovat s krví. Jednoho dne na pláži rybářské vesnice vyplaví moře jednoho z Great Ones, Kose. Je vyslaná výprava v čele s Germanem a jeho asistentkou Marie. U mršiny učiní velký objev, nenarozený plod, Orphan of Kos. I on si stejně vytváří svoji realitu, jménem Hunter's Nightmare. Univerzita není jednotná, v jakém směru se má výzkum posouvat. Proto se učenci rozchází na dva tábory. První vede Willém, jenž věřil pro výzkum pomocí poznání. Na druhé straně stál Lorenz, který chtěl využít sílu z krve a jeho plánem bylo udělat nad lidi. V této skupině byl i German a Maria. Lorenzova skupina z univerzity odchází do Jarnemu. Zde zakládá církev léčení. A to církev uctívá Great Ones s pomocí ministrování krve skrze krevní transfúzi. S pomocí prastaré krve dokážou léčit nemoci. V té době v Jarnemu dochází k epidémii a lidé jsou nakaženi nemocí popelavé krve. Kvůli ní se mění v krvelačné bestie. Nemoci podlehlo více a více obyvatel a monstra se množily. Proto církev léčení vytvořilo novou skupinu, která bude vedená Germanem. A tak vznikají první lovci. German si vytvořil dílnu, kde začal vytvářet zbraně a verbovat lovce. Později nemoci podléhá i představený církve Lorenz. Lovci situaci však nedokázali udržet, tak došli k názoru, že město vypálí a opustí. Tato část města je známa jako Starý Jarnem. Nemoc byla zatím zažehnána a církev léčení vybudovalo nové město. Informace o léčení nemoci začala přitahovat nové lidi. Město Jarnem začalo skvétat, ne však na dlouho. Podívejme se prozatím, co se dělo s Willémem a jeho univerzitou. Willém kvůli novým objevům na krvi začal dokonce experimentovat na svých vlastních studentech. Na tyto experimenty lze narazit v okolích univerzity. Chtěl vytvořit svého vlastního Great Ones. Pokus se mu však nepodařilo. A místo toho vytvořil podivnou stvůru se stovkami očí, zvanou Rom. Její existence aspoň sloužila jako štít před unikáním Moon Presence. Je to právě ten Great Ones, který s využití Germana vytvořil lovcův sen. Skrývá se za krvavým měsícem, který se na obloze objeví pouze po zabití Rom.
Odbočme k událostem na hradě Kanehurst. Z hradu vládla královna Enelis, která toužila po dítěti. A z toho důvodu měla v plánu pozřít krev, kterou využívali v církvi léčení. Dokonce vyslala lidi do ptumerských labirintů, kde našli krev královny Jarnem. Díky krvi sice Analys nepočala dítě, ale stala se první z nesmrtelných. Vilebloods. Její chuť po krvi rostla. Její lidé začali lovit lovce kvůli vzácné krvi. To se však nelíbilo církvi léčení. Tak nechává založit novou speciální skupinu, Executioners. Ta pod velením Logariuse napadla Kanehurst a pozabíjela dvořany. Samotnou královnu poté ukrývají za iluzí, kterou chrání sám Logarius. Jarnem nyní vládne církev léčení. Město a církev bohatne. Církev založila Chór, skupinu vyškolených vědců a nejvyšších představitelů církve. Církev stále pokračuje při objevování labirintu. Při jednom průzkumu objevují Great Ones jménem Ebrietas. Ebrietas je církvi uctíván a aby unikl před zraky obyčejných lidí, je ukryt v nově vybudované budově, známé jako Sirotčinec. Zde jsou shromažďovány sirotci z celého města. A začíná se na nich experimentovat. Později můžete ve zdejších zahradách spatřit oběti zdejších experimentů. Kříženci mezi člověkem a Great Ones, kteří vznikli mícháním krve. Jednou z postav, co dohlíželi na proces experimentů, byla bývalá Germanova asistentka, Maria. Později jí však začala trápit lítost a vina, když pohlédla kolem sebe, co církev léčení dokázala za zrůdnosti. To jí nakonec dovedlo k sebevraždě. V hodinové věži si sama podřezala žíly. Když se tuto smutnou zprávu dozvěděl German, jeho ztráta ho zasáhla natolik, že na její počest nechal vyrobit panenku, která mu ji připomínala. Později nám tato panenka dělá průvodce v lovcově snu. Poté, co byl sirotčinec zavřen, ho nahradí známá klinika vedená šílenou doktorkou Josefkou. Postupem času opouštěli církvi další významní členové, jako třeba Mikolas, kterého více zajímali Great Ones než ministrování krve. Proto, aby pokračoval ve svých výzkumech, nechal založit vlastní instituci. School of Menzies. Mikolasovy experimenty byly však čím dál více zvrácenější a dokonce unášel lidi z Jarnemu a věznil je v místě známé jako Jahargul. To se však nelíbilo církvi léčení. Mikolas stihl ukradnout pupeční šňůru Merka, nenarozeného dítěte královny Jarnem. Skrze něj chtěl komunikovat s Great Ones. Jediné, čeho dosáhl, bylo to, že ho Merko stáhlo do své vytvořené reality. Mikolas a jeho studenti umírají. Jeho duše však bloudí v Mergině noční můře. V této noční můře lze také narazit, jak královna Jarnem oplakává své mrtvé dítě. Zrůdy získávají moc nad Jarnemem a církev se rozpadá. Do toho vstupujete vy, abyste tomu zabránili.